Čete lidi, dneska tady je druhý video z dneška, vlastně 12.2. Doufám, že je dneska takový den. A dneska tohleto video je proto, že vlastně já jsem chtěl, v tomtom jsem chtěl něco k tomu videu napsat, ale nechtěl jsem, protože jsem chtěl udělat ještě druhý videjko. Takže tak. No a já jsem se rozhodl, že teďka by se mohl dělat vlastně nějaký Minecraftový video. Protože já jsem začal hrát Minecraft a mám tam nějaký ty mody, nevím. A můžete mi i radit, co by jsem tam mohl postavit. A já nějakýho, prostě kdo mě sleduje, nebo kdo mě prostě nesleduje, tak já ho vyberu a udělám o tom video, co tam stavím a takže tak. Takže pokud se to videa z Minecraftu anebo s Legem. Je to prostě na vás. Takže si užívejte zbytek dne a ahoj.